Technika odstraňování pocitu oběti. My, lidé, milujeme hrát si na oběť. Bohužel. Máme všechny možné výmluvy. Například moje matka a otec mě nepustili na vysokou školu a proto jsem dnes takový, jaký jsem. Můj bratr mě okradl o dědictví. Tak proto jsem dnes takový, jaký jsem. nebo třeba mám zpoždění kvůli dopravě. Rádi si hrajeme na oběti. Chytil jsem rýmu, když jsem byl s Rogerem. Moje žena se na mě dívala přes prsty, takže musí být něco špatně. Rádi hrajeme oběti. OK. Takže teď požádáme dobrovolníka. Nemusíte nám říkat, o jakou roli oběti jde. Stačí jen, když na to pomyslíte. Chce se někdo na to přihlásit jako dobrovolník? Chci, abyste si vzpomněl, když jste se stal obětí. OK. Dobře, toho oslabilo. Takže co teď chci udělat, je zjistit, který bod na hlavě to odstraní. Stále myslete na to, když jste byl v roli oběti. A měchýř 1 to odstraní. Takže Sundejte si brýle. Budu poklepávat na měchýř 1. A vy přitom budete říkat nahlas. Moje srdce je plné lásky a odpuštění. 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 Dobře. A teď potřebuji, abyste se vrátil ke své původní myšlence, jak jste byl v roli oběti. Pomyslete na to. A už ho to neoslabuje. Už si to ani nedokážu vybavit. Řekněte o tom svým přátelům. Opravdu silná metoda. A má spoustu využití, protože Běžný pacient se dostal do mnoha situací, kdy si myslel, že byl v roli oběti. pokud můžete, Odstraňte jim to, prokážete jim tak obrovskou službu. S výjimkou řídící a koncepční dráhy prozkoumáváme těchto 6 dalších. Co jsme zde před chvílí dělali, bylo, že jsme vynechali CV24 a GV26. Procházíme těch ostatních 6. Kdybych nenašel žádný z těch 6, tak až pak bych přešel na CV24 a GV26. Ale abychom ušetřili čas, projdeme nejprve ty, které se obvykle objeví jako první. hledáme bod, který to odstraní. Když vás něco naštve, že vám někdo něco provedl, to je jako když si vezmete jed a očekáváte, že zemře ten druhý. Takhle to nefunguje. Nebo byste to neměli dělat. Je potřeba to prostě pustit. Neříkám, že to, co vám druhá osoba provedla, bylo správné. Jen říkám, že není třeba se tím trápit a zaseknout se na to. I když udělali něco špatného, nenechte se tím ovlivnit a neskočte na to. A vůbec nejlepší je jim to odpustit. I když udělali něco špatného, odpusťte jim. Možná jsou jen příliš hloupí nebo omezení, ale netrapte se tím. Nenechte se tím pohltit, protože pokud se necháte, je to, jako byste pili jed a čekali, že zemře ten druhý. Takhle to nefunguje.